stačilo krátké hledání na internetu a už bylo jasné, že třeba Karlova univerzita patří mezi nejlepší univerzity v Evropě. Pro mě studovat v České republice nebylo to rozhodnutí, ale bylo to příležitost. První hlavní problém a ten šok byl z toho právě, že nerozumíte. Nerozumíte ničemu. To znamená, nemůžete dělat úplně jednoduché věci. Prodloužit si vízum, najít si ubytování, vyplňovat nějaké formuláři, to bylo těžké. Ale pak se na to člověk zvyká a už se naučí a už to jde líp. Studijní středisko Mariánské Lázně má více než 50letou tradici v přípravě zahraničních studentů ke studiu na lékařských a přírodovědných fakultách. Tato tradice nám dává víru, že i v budoucnu budeme mít úspěchy, protože naše příprava je zaměřená na propojení jazykové a odborné přípravy a je založena na výborném kolektivu, který tuto přípravu zajišťuje. Také během studiu prvního ročníku to mi hodně pomohlo, protože hodně věcí, které jsme věděli během přijímací, během tu přípravu, ve prvním ročníku také jako bylo to jako zopakování. Na škole všichni se o nás starali, všechno pomáhali řešit, vyplňovali spolu s náma dokumenty, všechno nám vysvětlovali a to bylo takové přátelské prostředí. Pomáhali nejen s odbornou přípravou, ale obecně se seznámením s životem v České republice. Pomáhali, doporučovali prostě, jak co měli podívat, takže ta peči byla. A to pomohlo strašně na tu aklimatizaci a integraci v tom prvním roce. Někdy po třech měsících od začátku kurzu mě uznali diplom. To znamená, jakoby už pak nemusíte chodit na ty odborné předměty takové jako fyzika, chemie, biologie, ale to právě chyba. To znamená, že studenty musí studovat a musí chodit na všecko, protože pak nevíte, kde to využijete. Věnujte se tomu studiu, protože potom bohužel nikdo vám nebude opravovat vaše chyby v češtině. Čím víc těch slovíček znáte, tím líp budete rozumět na těch přednáškách a hlavně se vyjadřit na těch zkouškách. Dá se to udělat a není to jednoduchý, ale je to možné. Připravovat se včas a soustředit se hlavně na kurz českého jazyka. Ten rok on dává hodně a dává dost, abyste udělali přijímací zkoušky a mohli pak udělat i další zkoušky na tom prvním ročníku. Takže prostě studovat, studovat a studovat.